Aničko, děkujeme ti za to a děkujeme za informace. Prezident Miloš Zeman se vůbec poprvé účastnil jednání vlády Bohuslava Sobotky. Kabinet lidem podle něj vrací naději a dodává optimismus. Kritika ale zazněla také. Hlavě státu se třeba nelíbí, že ministerstva zahraničí a průmyslu stále nesladila českou exportní politiku. Zemanovu cestu do Strakovy akademie sledovala naše reportérka Martina Zpěváčková. Češi se pomalu, ale jistě stávají patrioty, alespoň při nákupu jídla. Ukázal to nejnovější průzkum ministerstva zemědělství, podle kterého z regálu jako první mizí české potraviny a teprve pak dovozové. Jak zjistila Marcela Svobodová, potravinová soběstačnost se u hlavních potravin zvýšila dokonce o desítky procent. V nemocnici v Havlíčkově Brodě zavedli novinku, která pacienty chrání před fatální plicní embolií. Ta u nás postihne až 10 000 lidí za rok. Léky ale pokaždé nezabírají. Důležitou pomůckou se proto stává kavální filtr. Zavádí se přímo do těla a tam zachytává krevní sraženiny. Naše reportérka Lenka Kovandová mluvila s pacientem, který se právě zotavuje po úspěšném zákroku. Česko má konečně svoji kandidátku na novou eurokomisařku. Stane se jí Věra Jourová z Hnutí ANO. Špičky vládní koalice vybrali současnou ministryni pro místní rozvoj mezi několika adepty. Jedním z nich byl třeba bývalý ministr financí Pavel Mertlík. Víc informací má Zbyněk Zikmund. V pásmu Gazy se stále bojuje. Podle posledních údajů zemřelo 500 lidí a 3000 byly zraněny. Rada bezpečnosti OSN vyzvala obě strany, tedy Izraelce a Palestince, aby urychleně uzavřeli smír. Bojí se, že počet obětí poroste. Záchranáři našli ostatky většiny obětí. Naložili je do chladírenských vagónů, ale vlaky stále stojí na nádraží nedaleko místa tragédie. Odjezdu údajně brání separatisté. Brutální a bezdůvodné napadení v Brně. Tady už vidíte záběry. Otec a jeho syn dřevěnou tyčí mlátí jiného muže. Podrobnosti o tomto případu nepochopitelné agrese mají krimi zprávy začínají za 3 minuty.